ráda bych jsem vás tady přivítala jménem tanečního oddílu Country Rebels tělovýchovné jednoty Sokol Charvatská Nová Ves, který pro vás tuto akci uspořádal. A zároveň vás pozvala na další akce, které se tady v této krásné Sokolovně budou konat. A to bude divadelní představení Loukova divadelní komedie paní Plukovníková a to bude už 18. ledna. 25. ledna je tradiční maškarní karneval, kterou pořádají fotbalisté tělovýchovné jednoty. A hned druhý den v neděli bude dětský maškarní karneval. Zároveň bych vás ráda pozvala na Country Bar 14. března, který pořádá také náš taneční oddíl, který už bude asi mít 12. pokračování tento rok. A zároveň vám chci říct, že hospoda je vám také k dispozici a jak tady mám poznámku, tak se čekuje Břeclavské pivo a Prazdroj. Víc už nebudu povídat, já vám přeju jenom krásnou zábavu a upozorňuji, že o 11:30 bude krátké slosování vašich vstupenek o 5 cen, které jsme pro vás připravili. Tak o 11:30 prosím, buďte tady přítomní, ať to nemusíme losovat na několikrát. V každém případě přeju příjemnou zábavu v posledním roce 2019. Užijte si ji v tanečním rytmu DJ Ital, občanským jménem Jirka Nešpor. Děkuji za pozornost.
tomu víš. Vždy říkám si, nebo to víš. Ale já ho nikdy neposlechám, než do těza. A potám se celý pohozem. Tak nám pomůži věřit tomu, když jsi mi ukazoval svou
písem tohoto desetiletí, protože před námi je poslední tři minuty letošního roku, takže vážení, napísejte šampáňu, napísejte poháky, napísejte petardy a ohňostroje, vyprosím venku, tady ne. A připravte se na příchod nového roku, roku 2020. Prvnitme, za malou chvíli. Přesný čas, posledních 30 sekund. Jestli si to počítáme, zkusme to všechno počítat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,